Ahoj přátelé, tady je Albi a díky, že jste se mnou. Vítám vás u dalšího dílu ze hry Star Sand. Tak já jsem akorát dorazil domů z té oázy, že jo, s tím krokodýlem, jak jsme mi zlikvidovali, ještě jsem se nestihl ani vyházet nic. A už se mi tady otřásla země, takže za chviličku bych tady měl očekávat návštěvu. A jsem chtěl teda, jak vidíte, jak jsem tady udělal ty tři ty bazmeky, jak to na ně bude fungovat. Jinak dostal jsem zase nějakou radu, že třeba, že jo, tamhle to se spíš by se měl udělat jakoby nějakou cestičku vytvořit, že jo, abych jakoby navedl do tý, někam do těch pastí právě třeba směrem k baráku nebo tak, že pak mi stačí stát jenom před barákem a oni tam proběhnou, že jo, ke mně a zabije je to, no uvidíme, jestli bude fungovat i takhle, no tak co je, ale zase já vlastně mám celý týden. Já musím dělat nějaký prácičky taky. Tak, co tak, jo, už jedou, už vidím. Tamhle jede něco. Nějaký, počkej, páku, jsou jen dva. Kdyby si někde nějaký zapomněl, ty, jaký tam mám navíc chytře. Já třeba by šli tam na učky, 100 minut mám hlavně. Bendič nějakou mám, když tak přejhorším, tak pojď, ale potřebuji šel takhle za mnou, tak, tak. Tak, teď poběž. Hop. Jeden, paráda. Teď potřebuji ty, aby si šel za mnou. A poběž. No, to plaku, že dobrý. Třetí nebude. Jsem někde zapomněl. Dobrý, dobrý. Jak to funguje? Dobrý, pohoda. No tak ty, jo. Myslím, že to je hodně velký ulehčení, zejména pro mě. Jako kaž, já to asi nikam nenadu. Jak jsem narvaný. Dobrý, no, ale mám klid, doufám dneska. Jsme doma, já mě zajímá ještě, jak dopadlo mango, já jsem právě neměl, ono to jako takhle povyrostlo, ale neplodí to, protože to nemělo vodu, no asi evidentně. Tak až tohle povyroste teda, tak by už to mělo začít i plodit. Nicméně, nicméně, máme tady, ty vlastně musíme, buď zvědět, jestli mě přijde od někde třetí, ty vlastně takový nejistý, ale pátu, že klídek. Nicméně, máme tady i počkej, tam taky dá tohle. Tak, super, no, takže já se zajdu vyjázet a no, ráno asi vyrazíme do té pyramidy a tam zkusím se nějak prostě dostat přes to, co mě bylo trošku frustrovalo. Jo, pít se můžu taky s těma osvětlením tam přes ten můstek nějak zkusím něco udělat, no. No, a já jsem tady v pyramidě, už mířím, doufám, že správně, tudy. Do té správné komnaty. Mně tak napadá, jsem vlastně se minul ani podíval na ten svitek, že jo. Jsem na něj pak úplně zapomněl, tak se na něj mrknem. Než ho tam narvem. Do té stěny. Tak jsme tady, rožnem si tu. Ups. Dobrý. Cajk. Dobře, tak jsem podíval, co nás co se si vyzvíme zajímavého. From still sandy depths came the end of our golden centuries. The nameless terror that obscures the sun shook the pillars of our world. And the swarm was upon us. So fell the Emerald City of Seal Ivtun, thanks to the sacrifice of others. Those few who survived would never again lay eyes on its ruins. A tak jsme viděli, jak došlo k zničení města. Prostě přemohli je tady ty breberky nepěkný. Pár přeživších zůstalo. Dobře, takže narvím se další artefakt. Paráda. Jo.
Aha, místo čej 3. Aha, to jsem úplně nečekal, tak teďka dřív. Můžeme se mrknout, jo, zase vidím úplný... Aha, je další artefakt, dobře. Tak se hnedka můžeme podívat na další. Asi. Jo, asi nějaký super oblek. Joj. Někdo nezabije už. Super, tu kolik jsem to dostal. Takový spidermanovský oblek. Nějaký celý rozbitej. Dobít. Obrana, core protection, sound protection. Technologicky vyspělý cestovní oblek. Jo, doplňování, jo, těma s šištičkama. Marihuany, ok, dobře, jo, dobít, no já nemám to u sebe, dobře, jak do těma oblíkat nebudem. Cash, ještě uvidíme něco zajímavého, důležitého. Asi ne, úplně, dobře. Snad doufejme, že nic nepřehlížím. Dobře, no když jsme tady, tak pomrkneme další artefakt. From our green city we fled to the arid mountains. In dark and dusty caves, we hid for generations. Until the flame of our fame started to fade. But when all was black, hopes rose to the sky like fireflies, silent against the dying of light. The heavens had heeded our call, and the green gods descended among us again. They spoke of a new, uninhabited land, a blue home for our rebirth, where the sand meets a desert of water, where rivers flow. And so, we left this world of violence. Stars are not far, after all. Aha, tak vydá, tak ty uprchlíci se zabydli. Evidentně tam, co jsme byli minule. A když už ztráceli naději, tak se tady objevili nějaký další bohové, vyslechli jejich nářky. A objevili novou zemi. To bylo skoro jak ten domeček, kde jsem se objevil na začátku. No, uvidíme, kam nás to zavede. Dobře, no, tak se na to napijeme a jdem na to. Jdeme se zase trošku vynervit. Mám ty 30 čípů, doufám, to bude stačit. Kutočku jsem si opět udělal novou, aby mě opět nesklamala, ale napadá ten luk, doufám, že ty mi neumře v nejlepším. Ježiš. Tak, dobře, come on, a musí to jít rychle. Tak, osvítit si to a rychle hned zamířit. Zachytit, tak počkej. Kaž, kam jsem zamířil? No, tak teď vidím úplný kulo, ty vole. Já tady žuchnu jednu a to vidím. Žuchnu z toho musku, ještě jednou nedošlápnu dobře úplně. Jo, nevidím, no, tamhle možná, ne? Jo, ale kam to střílím? Jo, než tyhle zachytím zase směr, tak budu tyhle v půlka šípů v ryci. Chytni. Tyhle, to je strašný les, to se musí jechat. Tyhle, to vůbec nevidím. Tyhle, víc doleva asi. Tyhle, no tak tohle z toho, to si teda na mě autoři hodně přichystali dobrou kulišárnu. Čekaj, víc doleva. Zhruba tuhle výšku. Ne. No tak teď jsem ale úplně ztracenej. To je za kulišárnu tohle z toho, nebo nemířím moc úplně dolevat. Ty vole, vůbec nevidím. Nic tam někam. Ty vole. Pff. Jsem úplně ztracenej. Ale mi co se stane, když se mi to čirou náhodou na 150. povede zasáhnout. Ty vole, to vůbec nevidím. Nebo víc ještě, ty vole, doprava. Oh, to z těch šípů, až je měl vzít víc. Nevím, než se zorientuju.
ještě víc doprava. Ne, tam je všude ta skála, teď už to tam ani není teď. Oh Jesus. Jule. No, střílím tyhle vysoko, nízko, a nevím. Co mám odhad. Tyhle. Předtím jsem to aspoň viděl, ale teď to nevidím. No, dobrý. Naslo i tohle. Zabíjejte sásky. Ha! Dobrý. Už aspoň přibližně. Zabíjejte sásky, jestli se mi to povede s 30 šípama nebo ne. Abych... Teď už to asi moc nevidím. No, ty vole, ale... Ještě, tak směr máme. No. Ty vole. Ale ta vejška, ty vole, to je tak maličký prostor. A jakmile si stoupnu tady od centiák mimo, tak už ty vole nechytnu ani tu vzdálenost znova. No, jako bych to neříkal. Ale vy napište mi, ty vole, na kolikátý šíp se to povedlo. Neuvěřitelný, to prostě nejde. Jestli se to někomu povedlo. Jo, tak já nevím. Takhle. No to už je zase moc. Ty vole, tak... To je opravdu o milimetry. Zvednout, snížit, če pak, ty. No to mi přijde, že je moc. Tady už se málo, že jo? Da. Tak jsme na tom, půlka pryč. Já nevím. To je joke, tohle je dobré, to prostě... Že to nemám trefit, že tady úplně něco jiného. Že... Co se já? Tak já nevím, ty vole. Takhle. Já začal si myslet, že tady jde úplně něco jiného, než mám trefit tamhle to. Ty vole, tak to mi neříkej, ale to už tam muselo jít. Začínám být vysloveně nasranej už jako na tady ten úkol. Zase asi prostě nedohraju tuhle hru nikdy. Ale jako co se stane, když to rozsvítí, to mě taky zajímalo. Tak a poslední, musel jsem dostřihnout, abyste neslyšeli ty nadávky tady. Prostě ne, to se nedá. Myslím, že skončím s touhle hrou. Prostě nic, konec, můžu odejít. Jsem bez šípu, máme oblek, to je základ. Tak a jsem doma. Super, no tak se aspoň postavíme baráček. Vyzkoušíme ten oblek a můžeme skončit s hrou, ne? To je asi jediný rozumný, co se tady dá v tomhle případě dělat už. Že tam to prostě se trefit nedá. Tak. Tak. Vypadá, nechci plomy. Mangu už by měl plodit, ne? Jo, už to musí být, nebo není? Furt. Jo, jo. Kaž. Jo, teď už třeba... Už by měl začít plodit teda, ne? Jo. Nebo to má ještě nějakou další fázi. Připravil jsem tady další zahrádku. Co tady? Tam mají pouštní rostliny a ovoce. Ne, zase jsme tam nechali samozřejmě. Jo, ta hra je právě fajn, ale některé věcičky prostě třeba tady k doplňování vody. Mě tady vyslovně serou. Tak, tak. Dobře, ukáž se noblek teda, mě není vedro. No a ten armor teda, to bude asi nějaký špatný, ne? Čekej. Někde mám ty, tady šištičky. Recharge. Jo takhle, já už vidím, to přibývá, přibývá, teď je robité, jo? No a kam to patří? Nebo kam to mám strčit?
Chest. Nohy, jo, on se takhle celý rozpojí, jo. Vidím, no a to defense, to se jako vždycky rychle oblíknout, jo. Když na mě půjdou, jako kuklu na hlavě, nebo vlastně teď já, tyjo, už teď se s ním bojovat nebudu prakticky, no tady ne, ale někde jo, možná jinde. Dobře, no, tak co zase vrici, počuji, už mi to zase nevejde všechno. Vrici, jak Baťa s dřevákama. Jo, teplota klesá, dobrý, super, no tak snad mi nebude vedro už úplně. Někam vyrazím zase, jedu na výlet. Zajk. Tak jdu asi dostat bráček. Pakaček. A čekaj, abych ještě tvé další tuhle truhlu potřeboval. Ještě tak na to koukám. Kůžička, jakou máme. Co to bylo dál? Sakra železo. Jo, počkej, už jen jsem to chtěl. Tohle vyrobit taky. A ty brouci. Kůže, tři metal ingoty a kláda. By mi to mělo vydržet, čekej. Metal ingotu máme. Kledičku. Máme. Takže počkej, takže nejdřív bednu. Můžeme na to udělat ten vaták, ten vaták. Vaták, vaták. Ježiš, to je sakra lepa, blbost, placeables. Tak to jako funguje asi. Nějaký brouka někde. Brýučku, brýučku, vylez. No abych, tyhle, kam bych to dal? Někam tu bednu. Třeba víš co, tyhle nejradši, ukáž, najdu to k sobě zatím. Tohle zničíme. Ypsilonem. Tímhle ypsilonem, tak. Jo. Co se mi vypadlo? Je ta truhla, která se dělala, jo, nebo? Je, no tak do pytle. Ale ta hra mě dneska chce vysloveně vytočit. Když tam měl kam tu truhlu dát, tak to prostě asi najednou to nevypadlo, jo. Dobře, no, tak znova, znova a lépe. Truhla. Chtěl jsem takový klidný člověk, že jo. Co tohle? To mám? Proč to? Nejdřív to neudělal tu truhlu. Zajímavý. Dobroš. Tak můžeme s tím. Dal jsem si teda železný krumpáč, už tu sekery máme tři tady ty, tak počkej, až se zničej. Počkej, já jsem se tady zpátky z té bedny. Železo. Máme furt dost, na látku musím rád sem asi teda, vlastně nač. Vidíme větší ta bedna. Kde je ale ta doba? Jo, tady. Tady. Tady máme to sem na oblečky a tak. Mrš. Ding, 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 ding. Ding. Kam se hodí ten zbytek? Jak to mám? Třeba kam jsem hodil? Tady. K jídlu. Jo, užil jsem si krokodýlí maso, co dává dost ku hladu, takže dobrý. Ne, obrácení zase v rozměru. Tak, látku, okál. Šišulky můžeme uklidit, tak vezmeme cihly, těch mám opravdu tyhle přehršel. Přehršel. Ukáž, co tohle? Tak chci nějaký broučka, jsme to mohli uložit. Tak když už jsme doma, nebo jsem to už ukládal, už ani nevím. Asi ukládal, tak. Žádná návštěva dneska. Ukáž, vidím nějaké brůke. Teď už to konečně mám, tak na žádný ho nerazím, tak týden. Brůku, brůku. A hold asi. Když někam vyrazíme, navíc nemáme ten pátý artefakt, jo? Jsme se vůbec dozvěděli, jak to dopadlo, nebo co se stalo. Dobře, no, tak jdem stavět prostě. Až na nějakýho narazíme, tak to vyzkoušíme, ukáž. Cihly bych měl mít tady. Pojďte se na těch cihel, paráda, to bude barák jako fik. No, já jsem říkal někde tu ty schody, že jo, bych nejradši udělal. No víc, tady jsem říkal, že bych nakonec měl asi dveře. Bych musel furt obíhat té vodě úplně dozadu.
Dobře, jo, nicméně potřebujeme kladivo hlavně taky. Taky, což máme tady. Jsme se taky mohli udělat železný, ale tu úplně nevidím důvod. Nějak extra momentálně, čekaj, dobře, tak uděláme. Double doorway. Jako takovýhle, jo, jakože to je přes dva ty, jo. Chlívečky, no to asi zbytečně velký, ne, ten můj malý baráček. Tady ten hezčí. Co? Mosperk uděláme obyč a vršek uděláme ten hezčí. Čekaj, jak tam dáme ty dveře? Sem. Tak. No se tam udá tohle. Pozdě. Pozdě. Už tam stojí tohle. Dobře. Kaš, jak to tady dostal, tak se dáme třeba... Dá, ty vole, chaos. To někdy budí ty schody nahoru nějak. Tak, kdy myslel tady. Kaš, jaký mají vzhled? Tady. Stairs, tam jsou prkení. Kaš, už. Ne, otočit. Něčím jiným. Tímhle. Vlastně mají otáčet. Smysl, ne? Docela. Jak to vede? Je takhle, ona to z té stane. A on fakt nejde otáčet. To je za blbost. Teď se otočil a to viděl. Ruči. Takhle se nějak otáčí, jo. Ruči, jak se postaví jako z té strany. Potřebuji. Já to nevím, ale zase tohle úhlu úplně. Kaš. Ježíš, to je blbý. Takhle. Tam zase nevlezu. Do pytle to chtěl do rohu, na to jsem nějak nemyslel. Jo, ale to mám rozbít zase, jo. No, si budu muset. Teď se o něco přijdu. Jo, nějaký matroš. A i si dá dobít. Všechno provědu. Tak teď mi nějak otočte, čekaj, jak to mám teď. No, takhle je to nesmysl, no, čím se to otáčí, ergo, kterou věcí se to otáčí, nebo jak to míří. Takhle. Já bych chtěl spíš, aby tohle bylo jako tady. No, ale jako... Ona mě zabije dneska, opravdu. Ne. No, to já se to neuvidím, ale. Vůbec nevím, jak to vede, ty vole. No. Můžu nějak rozbít. Můžu rozbít, hej. Počkej tímhle. Ne, no, rozbít. Co vám to nejde? Hej, no si děláte srandu, já jsem to úplně celý oslil takhle, jo. Tyhle, ta hra dneska opravdu mě hodlá zabít. Či tam? Počkej, už odjedu. Jo, dismantle, dobrý. Cajk. Či mám tolik cíl, že to můžu takhle tady tyhle vyhazovat, ten matroš. Ne, počkej, vážně. Čtyřka, klídek, nepanikář. Tak. No ale ty vole, otoč se, to prtele, jak tam otočit? Tam, no. Takhle bych je otřel, no. Proč se normálně neotáčí šipkama jako všechno? Ty vole, víte co, už opravdu dneska má tu hru, tak to dáme takhle prostě. Nervy. Tak. Vole. Z toho praskne dneska. Tak. Tohle. Jo. Ne, tam ne. Ups. Tak. Tady dáme co teda? Dobře, tak se dáme to okno. Okno, něj tady, dej to. Tak.
Sižka, kaž polezu tam vůbec, má to, že jo, dobrý. Je malý, tak. Kde uděláme můj krásný balkónek. Nevím, už to asi nemá co zavěsit úplně. Tady, že bych tak udělal tady v tom místě. Bude to tady držet na ničem, když tam nám tohle, no nebude. Nebo mi tam vadí ta hlava. To možná spíš vadí ta hlava. Dobře, tak ještě tamhle. Kaž. Já to by šlo. Já počkej, jsou plenky, aha. Já jsem nevědělo teďka. Nějaký měl mít. Z čeho jsem nebral předtím, je možná z toho rozebranýho. Terária. Tak. Krása. Tak, co děláme tady? Jestli máme plnou. Nebo jedno okno aspoň tady třeba takhle. Jestli je tam... dobře, proč ne? Tě máme nějaký světlo. Plná. Je ta fotička. Plná, tyjo, už na to nemám nervy, opravdu dneska. Nechci přemýšlet takhle. Zadáme window, asi dáme dvě plný a je to. Tak a nahoru potom dáme vyhešťenou tu zeď. Tak vypadá, jak typá s mým mangem. Teda. Plodí už mango tree vidím. Což pak mango. Ale i melí, no, prosím. Nebo už tady nedostane jednou, nebo už to je připravený. Desert plant, možná jo. Aha, možná už to vyrostlo. Vyrostlo. Ne, se to asi moc nevíte. Ty víte, co jdu spát, ty vado. Tak já napiju. Tak, jdeme spát. Ně, a jeden. Ale mango. Ale mango vyrostlo, no krása. Tři, jo, paráda. Jo, paráda. Můžem z toho vářit. Krása, jak jsme na tom. Něco posnídat to bude chtít. Tak, jo, a teď by to asi chtělo schody teda v tom případě. Když tak na to koukám, tady. Že ten keř tady, no a to je, vypadá jako kyt, a po nich nemůžu nahoru. To je furt moc vysoko, chce to ještě jedny. Myslím se, kolik mám ty kleje, no opravdu, ty Žiť. A žiť. Krása. Ne. To nějak úplně nesedí zrovna, bych řekl. Dobrý. Čekej, ne. Můžu vyrobit tu hlavu, a se obávám, že ne teď. Paceables, můžu. Můžu, dobře, to někam plácnem. Kolik mám těch cihel ještě? A jak nějakou ještě máme. Bych ten strop snad mohl spíchnout, ne? Jo, počkej, tady je výles. Druhý patro, super. Uf, to boj. Ale povedlo se zhruba. Kaž, nejbude teda, dejme tomu. To uděláme celý. Uděláme takový balkónek jenom tady, takže tam dáme poloviční, nebo počkej, tady vlastně plůtek nějaký. No ale typaď, jako plot spíš venkovní. Co ta poloviční stěna, počkej, tam je poloviční stěna. Tady mám dopásně nějaký nábyteček. Jo, hladíček máme. Není problém, sníme.
Ježiš, to je docela obří, a to je ten polovičník, až uvidím z toho něco, a snad jo. Počkej, takže tady bude plná, tady bude plná, tady bude plná. Bude plná, dobře. Takhle, takhle, takhle. Tady dáme, co tam dáme, dáme tam ten arch, by mohlo být zajímavý, ne? Takhle jako vles na balkón, jasně. Tak, sem dáme, jsem říkal, tady dám tu hezčí, že jo, nějakou. Tudle, pět cihel, ty krása. Dobře. Tak. Zajde okro. Sem. Sem. Každá tam to hezčí okno teda. Myslím, že bych mohl bez cihel, ne? Jedna cihla, přesně. Dobrý. No, tak ty vole, to říkla ještě potřeba tu nekoukám. Nevidá. Dobrý, něco vidět je. Krása. No a nakonec. Dobrý, já jsem asi dám ty nakonec ten plutek. Kdyby nejbá, nevím, ty vole. Takhle z té strany aspoň nepadám. No, uvidíme to, poladíme. A já. Já jsem chtěl udělat tu postel nahoře za A. Počkej, co já potřebuju? Mě nezbyl se na to terárium, že jo, určitě. Jak napadá cihly. No, jasně, že ne. Wow, tam přišla bůrka. Akorát na schovku. No a když máme to jedno, ono vlastně ten cihlový vám to nerozbije, nebo... Ten cihlový vám to nerozbije, naopak od, na rozdíl od toho dřevěnýho, tam to rozbije. Dobře, tak ještě máme nějakou tu. Nějakou klej, ještě necháme přetavit. Tak. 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 Brož. Hlavu někam narvem. Tam se teda nevejde, říkáte jo, už po to. To je, čemu tam vadí? Čemu tam vadí teda? Ještě nevím, kde to má hlad. Takhle ten předek je na někde zhruba. Pacha Freve, schovej se, takhle je předek. Teď se tam vejde, čemu to tam vadilo předtím. Těsně, ale vejde. Juj. Juj. Jo, ale po bouři. Cajk. Cajk, cajk, cajk. Krása. Dobře, čekej, tu postel jsme říkali. Plný jsem byl aspoň, tam musím klát venku furt. Dvě klády, mám čtyři listy a dva to bych měl mít taky. Jo, jak budím krásně už vytuněný baráček. Zase. Zase. Tak. Please the blues, postel, postel. Dobře, co tohle? Jo, já to nebudu klát, já jsem se už nahoru plácnul další točku, ale budíš. Tak ne, anebo počkej. Tady byla nějaká jako na zeď, ne? Jsem viděl taky zahlíd někde tady. Torč. Cordage, blok. No všechno u sebe, ne? Tu točku bych vzal možná. Tohle ještě nejpadá tak použít, jak tu schováme. Tohle by možná mohla být víc, tak. Kaš. Ke skadliku. Bych to takhle jako na ten. Na balkonek, když tady žehne. Dobře, zatím to dáme sem třeba. Jak? My. Jo, krása. Krása, no super, kam to tady krásně raší. To je náš domov. Tak, máme cihle, takže můžeme vyrobit toto. Asi tam nahoru, teda si myslím spíš. A je to obří a kráva, tak máme to všechno. Ejvali, je to sem, jsem vlastně někde přehlíd. Tady co? Snad ne, fireplace, co to nemám? Jo, kámen. Kamíneček. Máme kamíneček. Máme kamíneček. Tak, radium. No. No, můžu vyrazit na klej zase. Další cihla, pojď, dělej. Poslední cihla. Dvě. No, ještě něco bych spích asi. Já jsem bych pak asi možná pověsil další torčku. Tyhle to mě štve, že
Co on takhle? A když to hodně nějak nešlo, tak to se nemají dělat, no už to nějak nejde. Dobře. Tak rozestřeme okna. Děláme třeba jedno, druhý. Děláme jedno. Full. Full, full. Tak. Full, a už nemám cíl, dobře. No, dobrý, tak postel. Ale to tuhle dřevěnou. Tak je dáme tady někam k té točce. Vidím, ať vidím na hvězdičky v noci, až budu spát. Dobře. Safe. Asa, tam to můžeme zbourat venku. Že tady nestraší, no nádhera. No, a tím jsem vyčerpal stavění, tak ještě něco, ještě dělal se nám ten, jo, už máme. Akvárius, dáme nahoru prostě. Dolů se s tím nevejdem, kam ho dáme. Tam si brouky k posteli, ne, radši ne, aby mě nekousali. Dobře, třeba je toho rohu. Do budoucna nějak. Možná spíš tady do toho rohu. Ukaž, kde pana, jo takhle. Já spíš takhle teda. Tak. Mrš, no jde. Jo, tady si broučci hrají, tady mají své hřiště. Dobrý, super si myslím, super práce, Albi. Mrš. Že svítíme nějakou, nějaký světlo to bude chtít asi rozhodně. Dobrý, jaká to tady jdu asi vyházet, co mi zbylo teda. A co podniknem dál? Co dál, co dál? Co já bych jen udělal? No určitě nepůjdeme do toho. Do pyramídy. Tam už nejdu prostě, nejdu. Nikdy. Se to nedá s tím nic dělat prostě. Kolik mám šípů? 27. A nevím. Je to tyhle, to se nedá prostě. Mistíský. Dobře, dáme to k surovinám. Teď tu mám pořádek. Tak jo, mangoš. Langoš. Tak, dobře, ven se utahat. Dobrý, jak něco máme. Počkej, jak může, jak to je vedro? Už se vybil, nebo co je? Je plný? To úplně rozumím. O tohle. On to klesá. Počkejme jako až tolik, jo. Ať to mělo chránit. No asi jen proti sluníčku. Ne proti ohni. Dobře, budíš. Budem tomu věřit. Kaš, no tady to už nemusím obíhat. Kaš. Jo, restraší. No jo, hele, se ovoce už je tady. Tak nejradši možná ještě jedno. Ale musím teda počkat, až budu mít to. Než ho sním, než budu mít zase léčivo na to. Proti té infekci. Jo, já mám takových zásob. Jsem tady narvaný, jak pes. Dobře, vezmeme tohle třeba sebou. A nevím, ty vole, mám tam chodit. Teď to nemá cenu, zase zbytečně vyházím 27 šípů. Tak dobře, no, ukecali jste mě. A já jsem strašně zvědavej, no, tak ty vole. Dal jsem si cigaretku, snad jsem se uklinil. Teď se opět zatřásla země. Takže když vylezu, tak mě ještě budou čekat ty obludky ke všemu. A je to ten oštěp, teda oštěp, luk vydrží, no. Vidíme. Já to prostě jdu zkoušet a když se mi to povede, tak vám to ukážu a když ne, tak se uvidíme doma. Tak a poslední, já už ani nevěřím, že se tam dá něco udělat, prostě to nejde trefit prostě, ať já trefím kamkoliv, tak se buď to odrazí pryč. Podle mě to tohle vůbec nejde. No. A je to v ryci. Víte co? Jako navíc nevím, kam se tady dá dojít? Jo, umřu. Asi tady není nějaký můstek, který jenom není vidět, ale... Ale nevím, no. Asi už tam nikdy nedojdem.
Maximálně půjdeme najít příštím díle ten pátý artefakt a to bude asi všechno. Takže já vám děkuju za sledování, doufám, že se vám dnešní díl líbil. Pokud ano, dejte like, okomentujte, začněte odebírat. Pokud tak neděláte, napište samozřejmě, jestli se vám to někdy povedlo trefit někomu z vás. A já se budu těšit u dalších videí, no, nevím, jestli z téhle hry ještě někdy se podíváme dál. Nic, no, mějte se fajn, zdraví vás, Albi, ahoj.